government's been lying about UFOs for 50 years. Okay. 5, 6, 7, right. So this just goes to show that you guys are entirely too serious. Oh my God. V dnešní době neexistuje snad nikdo, kdo by neznal zkratku UFO. Z anglického Unidentified Flying Object, čili neidentifikovatelný létající předmět. Všechno začalo rozvalem v Novém Mexiku roku 1947, kdy se měl do tamní oblasti zřídit takzvaný létající talíř s mimozemšťany na palubě. Následující vývoj neuvěřitelné události byl ale neméně zajímavý. První den po pádu podivného předmětu na zem vyšlo v novinách prohlášení, že se v této oblasti zřítil létající talíř mimozemského původu. A samozřejmě následoval šok veřejnosti. Po zvážení všech pro a proti hned následující den vydala americká armáda prohlášení druhé. V něm už se psalo, že nešlo o mimozemšťany, ale o pouhý meteorologický balón. A zametaly se tedy stopy. Jak jen to šlo? Od doby rozvelu se sledování UFO a dohady o jejich původu stupňují do astronomických výšin. My vám dnes ukážeme tři nejnovější pozorování ze světa a k tomu jeden krátký příběh únosu UFO. Nice on the tripod. $39 on the zoom. $46 on the zoom. Sucker's huge. Okay, need to test it. I believe, if I remember correctly, the moon should start appearing on this edge, which I think for you guys, the right edge of the sun. For me, it's the left because Google is mirroring my video, but it should start appearing on that edge of the sun in just a few minutes from now. In the meantime, let's keep watching that sunspot region. You never know, you might see a white light flare. Whoa, what is that? That? Something. You see that? Okay, honest to God, I don't know what that is. It looks like balloons or something. What in the heck? Okay, let me try zooming in. Oh, where is it? Damn this thing, I can't read backwards. It's just digital zoom on. Oh, for a second. Get it centered up. Thank you.
Wow, that is weird. Okay, honestly, I don't know what that is. It could be balloons. I'm looking out here over a bay, and on the other side of that area are island. And so there's people on that island and stuff. It's possible somebody might have let off some balloons for some reason or something. It's a UFO. I can't identify it positively. Máme vůbec tušení, o co se v případě podivných létajících koulí a placatých talířů jedná? Je mnoho teorií, odkud tyto zvláštní objekty pocházejí a kdo je pilotuje. Jedna tvrdí, že jde o multidimenzionální objekty a postavy, které se prolnou do našeho světa z jiného vesmíru. Už Albert Einstein totiž nadhodil možnost, že naše planeta existuje v nespočetných verzích a v jiných dimenzích, takzvaných paralelních vesmírech, a na těchto planetách žijeme jiný život. Další teorie říká, že v létajících neidentifikovatelných objektech jsme dokonce my sami, jen z velmi vzdálené budoucnosti. Podle ní naši potomci používají již vyvinutý stroj času a díky němu se sem vydávají napravovat chyby, jež jsme se v historii dopustili. Když vezmeme v úvahu, že i náš druh Homo sapiens podléhá vývoji, není zas tak těžké si představit, jak bychom ve velmi vzdálené budoucnosti mohli vypadat. A ano, jako klasičtí šediváci. Trochu drsnější úvahy pak zní, že nás mimozemšťané studují a my jsme jejich předmětem nepříjemných pokusů. S tímto pohledem na věc jsou spojené také fenomény únosu do UFO. Za učebnicový příklad děsivého setkání s UFO můžeme považovat výpověď muže jménem Walton. Jeho únosu do UFO bylo svědky hned několik osob. Zneklidňující je i fakt, že zmizel hned na několik dní. Ve většině případů se totiž unesená osoba našla po několika hodinách. Pokusy o vyvracení pravdivosti Waltonových výpovědí byly velmi časté a protože zprávy o unesení mimozemšťany nebyly příliš obvyklé, stali se Walton a jeho kolegové častým cílem útoků a zesměšňování. Na každém kroku byli označováni za lháře a podvodníky. Ačkoliv všichni svědci této události prošli detektorem lži, nebyly souvislosti spojené s únosem objasněny ani po mnoha letech intenzivního pátrání. Charakteristickým rysem výpovědi týkajících se únosu mimozemšťany, které poskytlo více jak 1000 lidí z celého světa, je, že jsou si ve většině případů velmi podobné a někdy se v mnohem dokonce výrazně shodují. Walton tvrdil, že se společně se svými kamarády vracel večer přes les, kde byla skupina autem na několik dní pracovat. Náhle zahlédli zářící světlo nad korunami stromů. Když zastavili, aby přišli té záhadě na kloub, Walton měl, jak říká dodnes, nepřekonatelnou touhu jít blíž a blíž, i když jej velmi důrazně jeho kamarádi varovali. Poté jej zasáhl silný paprsek. Bylo to na pár minut, ale fakt je ten, že jsem se na tom samém místě objevil v brzkých ranních hodinách až po 5 dnech. We went back to the site. The thing was gone. Travis was gone. So we thought maybe he wandered off somewhere. So we conducted a hand-in-hand search, you might say, six grown men. Ať už jde o setkání s mimozemšťany nebo o bujnou fantazii snílků, jedno musíme mít na paměti vždy. Z tajemství, jež nás obklopují, se po dobu historie lidstva odkrylo zatím jen velmi málo. Já vám děkuji moc za váš čas a doufám, že se vám naše video líbilo. Pokud ano, prosím zanechte palec nahoru nebo odběr. Mějte se krásně.